Některé příběhy v nebezpečných stazích, tak ty jsou takové, že vám to vlastně hlava ani nebere. A musím říct, že jsme na tom všichni společně. Jak já ve studiu koukám s otevřenou pusou, tak vy doma u obrazovek. A ten příběh, který dneska uvidíte, je hodně podobný. Je o osudu jedné mladé ženy, která se rozhodla, že už je na čase mít miminko. A šla si za svým. Jak to celé skončilo, jak to celé dopadlo, to se dozvíte, když s námi zůstanete u dnešního příběhu až do konce. Tak co mi o sobě řeknete na začátek, aby jsme tak nějak jako prolomili ty ledy všech těch kamer a světel? Tak jsem, dělám manikérku a mám naplánovanou, že bych chtěla mít tak 2-3 děti, zanedlouho nastoupit na mateřskou. A... Kdybyste chtěla ještě, promiňte, že vám skáču do řeči. Ano. Mi se líbil ten váš plán, co jste popisovala, protože musím říct našim divákům, že vy jste to popisovala už do mailu, že byste chtěla, aby ta mateřská na sebe navazovala. Ano. Jinými se... Aby jako... Abyste nemusela do práce. No, v podstatě jo. Ne, je to takový blbý, jako, ale já bych chtěla mít děti prostě brzo po sobě i tak nějak, aby jasně. Si rozuměli a tak. Mít různě. Kolem sebe takový to hnízdečko. Ano, ano. Co na to partner? No, ten je takovej, že furt má nějakou výmluvu, něco prostě mu vadí a že nechce se sestěhovat a takový věci, no. Jasně, jinými slovy, proto jste tady. Ano. Proto jste tady. Už jste spolu nějaký pátek, takže ano. Jako... Dva roky, byste se, no, měli byste se už znát, měli byste vědět. Asi si myslím teda, že jste byla vy ten iniciátor těch... plánů, těch myšlenek, to, založit si rodinu, vdát se, mít tolik dětí. On s váma souhlasil už na samém začátku, nebo už tenkrát začaly ty výmluvy, to jeho alibi? Asi už tak tenkrát bych řekla, že nějak jako, že na to není přichystaný a tak, že nevím, prostě pořád to na něco jako vymlouval, na něco se to sváděl a já jsem chtěla vždycky rodinu, no. Jasně. Proč spolu nebydlíte? Tak on říká, že bydlí se spolu bydlícím a... S Lukášem myslíte? Ano. To nám říkal taky, tak proto se jenom ptám. A že ho nemůže nechat ve štychu. Já teda vím, že tam došlo k nějakému, jakože v loňském roce vlastně mu zemřela ano, maminka. Takže takže to mi říká taky. Tam nechce nechat samotného. Ale zase, 2 roky jsou docela dlouhá doba na to, aby už jste teda nějakým způsobem pokročili. Takže vy už máte naplánované děti, už máte rodinu, už se chcete vdávat a ještě spolu přitom vůbec nebydlíte. Ne. Baví vás to ten vztah? Jako mám ho ráda, miluju ho, chtěla bych s ním bejt, ale už mě to prostě přestalo bavit, proto jsem napsala sem, aby teda jako se to buď nějak pohlo, anebo jako teda... aby dostal nůž na krk. No, třeba. Takové ultimatum. Třeba. Když se zmíníte o dětech, tak jaký důvod vám řekne, že ještě je na děti třeba čas? No, že má malý děti jeho sestra a že nechce, že to prostě vidí, jak to je teďka a že není na to ještě připravený. Aha. Protože mé kolegyni zase řekl pro změnu, že to s tou sestrou je pravda, ale že sestra po něm chce kolikrát, aby hlídal děti. No to a taky, že on, se... on nemá čas, no. Jo, tak. Ano, že nemá čas. A že by teď byl podraz, kdyby si pořídil najednou vlastní děti, ano. Že by se mohla sestra zlobit, že vlastně na její děti nemá čas. A na svoje by měl. No, zase na druhé straně... Tak jasně, že na svoje by měl, no. Ale takhle to je přece vždycky, že člověk má na svoje děti čas. No samozřejmě, ale on by to obral asi jako, že dělá na sestru prostě podraz, že ji hlídat nemůže a svoje by mohl hlídat najednou, nebo svoje by měl. No a myslíte si, že kdyby se rozhodl, že ty děti s váma mít bude, že na ně nakonec nebudete sama, protože váš Roman bude pořád někde v práci nebo někde... No ono by teda... to asi tak stejně dopadlo, no, protože... A vám to nevadí? No tak vadí, ale jak říkám, prostě mám ho ráda, miluju ho, chci s ním mít ty děti, jako... Nebo takhle, myslím si, že by to mohl být dobrý otec, ale když vidím, jak... A co když ne? Já se zeptám teda jinak. Říct. Je dobrý partner? Jak kdy? A vidíte to? A už váháte. Je dobrý milenec? No tak to... Taky jak kdy, no. Takže takový průměr. Ano. No, dobře. Mluvíme o něm, není tady, fér bude, když bude tady. Takže Romane, pojďte za mnou, nebo za námi. Já vás zdravím. Dobrý večer. Dobrý večer, tak se posaďte. Máte Elišku rád? Mám. Jako máte ji hodně rád? Hodně rád. Hodně rád.
Budu vám pokládat otázky, vypadá to jako dotazník, ale mě by to zajímalo. Chcete se někdy v budoucnu ženit? V budoucnu ano. Teď? Teď. Zatím ne. Proč? Starám se o kamaráda, co mu umřela maminka. Jasně, to vím, to jsem slyšel, to mi je líto. Jste říkal mé kolegyni, že se nemůžete ženit, protože na jedné straně, i kdybyste se chtěl oženit, tak nemůžete jít na svadební cestu, že by vás postrádali v práci. Ano, to je pravda. To jste tak nenahraditelný? Ano. Si myslím, že každý je nahraditelný teda, ale to je zase ta jedna jeho výmluva prostě, no. Co mu na to máte potom říct, jako? Nevím, protože teďka jsem o něm měl úžasem, ale dobře, tak jste nenahraditelný, tak já to přeju teda vašemu pracovnímu kolektivu, že mají vedle sebe vás a že je v tom nenecháte, tak jako, co děláte? Hlídám. Mhm. Takže jste jako ostrá ochranka. Tak. A jste nenahraditelný? Tam nemůže nikdo přijít za vás? Většinou kolegové se vymlouvají, že nemají čas a... A vy jste ten jediný, který ten čas má. Ale zase se vymlouváte na druhé straně Elišce, že nemáte čas, protože jste v práci. No, dobře. Téma děti. To asi nepopřete, že Eliška se s váma baví o dětech? Chcete děti? Časem ano. Co to je časem? Kdy jako? Mám zatím čas. A třeba ta představa jako za 5 let, za 10 let, za 20 let? Za 5, za 6 ano. Za 5, za 6 ano. No. Dobře, tak to je tady ta věc, kterou máme. No, takže svatba vyřešená, děti vyřešený, práce vlastně je jasná. Uh-huh. Tak to je to prostě pořád, no. Tak, co děláte ve chvíli, kdy nejste s Eliškou? Protože my jsme si tak nějak povídali, že vlastně za minulý měsíc jste se viděli 4x. To není moc, to vychází v průměru 1 týdně. Co děláte ten zbytek? Starám se o toho kamaráda. A počkejte, starám se o toho kamaráda. Jestli se nepletu, tak Lukáš pracuje. Ano. A na druhé straně Lukáš si sám rád zajde do hospody, to znamená, chodíte s ním. Ano. Jo, to je ta starost, to kamaráda. Aby v tom nebyl sám. Ano. A není lepší trávit ten čas s Eliškou? Podle něj asi ne, viď? Co? Ne? Já taky občas potřebuju podržet nejenom Lukáš. Ale to je... Můžu se vás na něco zeptat obou? Vy jste, Eliško, asi měla nějakýho přítele před Romanem, že jo? Proč to nedopadlo tenkrát, ty vztahy? Tak nevím, tenkrát to bylo zase naopak. Tenkrát on chtěl rodinu a já jsem nechtěla, protože jsem ještě byla poměrně mladá. Začínala jsem právě s tou manikúrou a se vším, a takže tenkrát to dopadlo jakože naopak takhle, že já jsem nechtěla, ještě jsem nebyla vyzrála na tu rodinu, ale teď už bych se na ní cítila, chtěla bych jí mít, jak jste říkal, mám to naplánovaný a chci prostě postupovat na mateřskou a on nechce. Ale přesto všechno ho máte rád. Ano. A vaše lásky dřívější? Už jste nějakou měl? Měl. A to jste se taky takhle jenom jako potkávali, nebo jak jste to měl jako? S tou jsem byl častěji. A proč jste byl tenkrát s tou láskou častější a teďka s Eliškou nejste častější? To je různý. Různý to je. Aha. No. Na jedné straně je možná pro vaši přítelkyni dobrý to, že si naplánuje ten život sama. Na druhé straně vy možná fakt přistoupíte buď na její pravidla, na její podmínky, nebo ne. U Elišky to zatím vypadá jako, že ne. Milujete Elišku? Miluju. Jako milujete? Jako opravdu víte, co to je miluju? Ano. Ze vším všudy? Ze vším všudy. Taková, jaká je a tak. Takže byste ji nikdy neopustil, nepodvedl? Prostě ne. Neopustil. Ne. Neopustil, nepodvedl.
tak to je zase ale hezký. To jako... je hezký slyšet, ano. Jo, ono je zase fajn, jako některý chlapi, jako já zase musím to vysvětlit i našem divákům, jestli. To není tak, že by Roman nemluvil vůbec, ale přece jenom tady kamery, světla, navíc jsem nechtěl jít, je tady jenom kvůli vám, teď nechce ty děti a ví, že se na to bude dívat sestra, a sestra bude nadávat, že se bavíte o jejich dětech a teď já se ptám na ty staré lásky a ono se může ukázat, že některá ta stará láska se na vás bude zase dívat a bude říkat, co to tam ten Roman říká, takhle to vůbec nebylo. Třeba. Vy se bojíte teďka. A nemáte se čeho bát, nebojte. Já nekoušu a Eliška, jestli kouše, tak to už znáte. Koušete? Jako jestli křičíte, já to myslím v tom příměru. Jako. Křičíte někdy? No občas jo. A kdy třeba, jako, že vás jako naštve? Ne? Ano, když mě naštve, no. To nejvíc asi. Třeba když začnete mluvit o dětech a o svatbě? Ano, taky. A nebo když se právě můžeme vidět častěji, anebo nechce prostě, protože musí být s Lukášem. Nebo s jakýmkoliv jiným kamarádem v hospodě třeba. Tak to se naštvu a to samozřejmě křičím, protože prostě může být se mnou. Jako když slyším teď, že jsou prostě v hospodě. Jasně. No. Teď mě nebudete mít rád. To vím naprosto doslova do písmena, tak jak to říkám. Nebudete. Protože byť nejste na sociálních sítích moc aktivní, tak přece jenom Facebook máte. Ano, mám Facebook. A si hrajeme vždycky na takový detektivy, jakože se zkoušíme pídit po minulosti a tak. A my jsme pozvali jednu vaši dávnou známou. Alespoň takhle jste to říkal mezi kamarády. Co když vám řeknu jméno Jana? To je moje bejvalka. To je ta, se kterou jste se vydal častěji? Ano. No dobře, tak jo. Tak přesně tu jsme pozvali. Stále sledujete dnešní, jak to dopadlo, přátelé. A když s námi zůstanete ještě pár chvilek, nebo pár okamžiků, nebo pár minut, tak se dozvíte, jak to dopadlo. Jano, prosím. Já vás zdravím. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Děkuju. Posaďte se. Janě, já se omlouvám za moje kolegy, že jsme takhle jako prostě trefovali. Musím říct, že teda tentokrát jsme se netrefili úplně poprvé. My jsme kontaktovali jiné slečny a zjistili jsme, že to jsou jenom kamarádky a spolužačky a tak dál. A vy jste opravdu bývalou láskou? Ano, jsem. A teď mi jenom řekněte, proč to nevydrželo, ten váš stav? Výmluvy. Věční výmluvy. Takže to stejný, co říkám já. Přesně tak, přesně, co říká Eliška. Věční výmluvy, většině byl doma, věční hádky. Prostě když jsme probírali svůj vztah, tak místo, aby se prostě hádal dál, tak šel prostě s Lukášem na to pivo nebo s ostatníma kamarádama. Už tenkrát Lukáš? Už i tenkrát, no. Lukáš je vaše celoživotní láska, bych řekl. To není, to je kamarád. Hodně dobrý kamarád. No, rozumím tomu. No, mně to připadá tak trošku jinak, no. To vaše kamarádství už v poslední době. To docela přeháníte s tím kamarádstvím. V poslední jako... době? Vy se nějak jako vídáte? Nebo... Ano, vídáme se, no. Sem tam se vejdáme, třeba dvakrát, třikrát týdně určitě, no. Tak to jsi mi... Zatajil, Romane, to jako... Jak to myslíš, tohleto? Tak se stýkáme, no. No jako jak? Tak mi to nějak vysvětli, jak jako se stýkáte. Tak jako ty nemáš čas na mě a chodíš si tady s... Jana se jmenuje. A chodíš tady s Janou jako na kafe, nebo jako kam chodíte teda? To jsou různý kavárny, restaurace, kina, divadla, procházky. Tak to jsou ty tvoje věčné výmluvy, tak to je skvělý teda. No. Na druhé straně musím říct, proč by člověk se nemohl přátelit s bývalou láskou, že jo? Protože zase to řeknu, vy Matěje máte taky jako kamaráda. Svýho jednoho z bývalých. Takže se s ním nestýkám takhle často. To jsem zatím neřekl, ale máte s ním taky na sociálních sítích fotky a taky jste tam u pivečka, takže jako... No, tak to jo, ale jestli se vídají takhle často a jako já se aspoň nevymlouvám, jako já mu řeknu, že jdu třeba s Matějem nebo prostě s nějakým jiným kamarádem třeba jo. A on mi řekne OK, běž si, ale tohle to teda... Tak on ani neví, že jste nevím, byla, jako... protože jako, že jo, on by stejně nebyl u vás doma. Tak... Právě. No.
Jano, teď mi jenom řekněte, a víte, ono se říká, na každém šprochu je pravdy trochu, a vaši společní přátelé z dřívějška ještě ze školy říkají, že vám rodiče moc nepřáli tomu vztahu. Nepřáli, protože prostě rodiče vycítili, hlavně moje maminka teda, vycítila, jaký on opravdu je, že prostě větší ty výmluvy, když měla jít na večeři jakoby společnou jakoby rodinou, opětovně se vymluvil prostě na Lukáše, no, že prostě mu umřela ta maminka, že prostě jo, na tom psychicky špatně. Když jste spolu chodili, tak maminka ještě byla naživu, takže tady... No, že prý byla údajně hrozně nemocná, no, ta jeho maminka, tak psychicky, že ho musí podržet, takže já jsem na celou večeři byla sama s rodičima, no. Na to, že se s ním počítal, byla objednaná prostě drahá restaurace, jo, za dost peněz. Jsem říkal, že mě nebudete mít rád. V podstatě to bylo na jeho narozeniny, že jsme mu chtěli dělat i překvapení. Jasně. A to se nekonalo. Bohužel ne. No a teď to vezmu z vašeho života, jestli můžu, tak... Určitě. Jste se stihla vdát a stihla jste se rozvést? Ano, stihla. Proč jste se rozvedla? Tak nějak nám to neklapalo. Proč? Pepa je špatný manžel, nebo? Hádali jsme se, no, taky dost často, protože teď jsem většině byla v práci já, takže jsme se docela dost hádali, no. No to bylo jakoby o těch hádkách hodně. A máme v podstatě z toho 7letou holčičku krásnou, která se v podstatě vídá hlavně se mnou, protože jak se rozhádali, rozvedli, tak já se v podstatě nepřála, aby se s otcem stýkala. Proč? Protože ona jakoby říkala, že má radši mě než tatínka. Má 7 roků a měli byste jí vést k tomu, že rodiče jsou prostě důležití ve chvíli, kdy se rozvedou. A jedno, jestli maminka nebo tatínek. A jestli se nepletu, tak Pepa zas není typ člověka, který by nechodil do práce, který by pil nebo něco takového. To ne, no, to je hodně větší rozdíl, než je Roman, no. V tomhle tom. Určitě byl zodpovědný. Určitě o dost víc, než Roman, no. No. Eliško, atmosféra asi na bodu mrazu, co? Necítím se vůbec dobře teda. A tak třeba to je opravdu jenom kamarádství mezi nima, no. Těžko říct. Abych to považovala trošku víc, než jenom kamarádství, no. Ono to je takový spíš kamarádství s výhodama. To je výborný. No. Nevím, co na to mám teda říct, no. Já bych vám doporučil, ať zatím neříkáte vůbec nic, proto jsem takový zdrženlivej. Vedle vás je ještě jedno místo a já za chviličku pozvu ještě jednoho z našich dnešních hostů. A myslím si, že začneme pěkně od začátku, od vašich snů a přání. A vezmeme to postupně, aby jsme se dostali k tomu konci. Mm-hmm. Souhlasíte? Dobrá, souhlasím. Co když vám řeknu, že přijde váš bývalý muž, Josef? Tak na jednu stranu bych ho ráda viděla po delší době, no. Mm-hmm. Tak proč se s ním nesetkáte a nejdete s ním na kafe, nebo proč mu nezavoláte, aby přišel k vám domů za vaší dceru? Říkám, byl z práce, dceru většinou hlídá moje maminka, bych mohla do té práce vlastně v podstatě chodit. Vy máte dost práce? Myslíte v té hospodě? Ano, přesně tak, no. Kde nepracujete, ale pijete moment. Ano, kde většinou obsluhu hlavně Romana. Neobsluhujete, vy tam většině pijete, jsem vám chtěl říct. Promiňte, že to říkám tak, jak to říkám, ale já se na to chystám celou dobu. Yes. Jano, vy sice pracujete v hospodě, to je pravda, ale vaše kolegyně a kolegové vás nemůžou vystát, protože vždycky, když máte službu, tak jste za hodinu na mol, jste tam v obležení chlapů a ve většině případů, a to nechci snad ani publikovat, odejdete po 3 hodinách z práce s některým z nich a je necháte svý kolegy ve štychu. Já vím, že jste tam na brigádě, jasně. Chlapi vás baví, že jo? Nebylo náhodou důvodem rozchodu přesně to, že Romana moc nebavilo? No, většinou nebavilo poslouchat od těch kolegů, no. Prostě, že chodím jakoby po práci s těma chlapama, no.
To je blbě se to poslouchá, že jo? Že je člověk chlap. Taková bačkora. No by to možná bylo všechno jiný, kdyby se Roman prostě nevymlouval. By to třeba bylo všechno jiný. No, s tím bych docela souhlasil, ale samozřejmě člověk se někdy vymlouvá a jsou věci úplně jinak. Mě zarazila jedna věc, kterou říkal Josef, a já to nebudu říkat teď, počkám si opravdu, až sem přijde, ale bylo to pro mě docela překvapení. Vám nebylo líto, že to manželství se rozpadlo? Bylo, no. Přece jenom jistota, zázemí. V podstatě jo, no. Teď, kdybych vlastně neměla maminku, která mi pomáhá s malou, tak bych na všechno byla sama. No. Jasně, protože vím, že ten byt, ve kterým jste bydla s Josefem, tak jste musela opustit, to bylo po dohodě. Bylo, no. A jestli se nepletu, tak maminka je právě ta, která vám hlídá holčičku. Ano. Vyzvedává ze školy. Která ji vychovává. V podstatě tak, no. Vás to nemrzí? A tak mrzí, no. By to chtělo nějakou hrazatně změnu u mě, no. Ale to musíte začít sama u sebe. To za vás nikdo neudělá. No. Josefe, prosím. Já vás zdravím. Tak, dobrý večer. Dobrý večer. Posaďte se. Jak se cítíte jako ex-manžel? No, jak ex-manžel, moc se semka nechtělo. Já vím. Protože... Ale jste tady. Vidím svoji bývalou manželku, tak nemám prostě slov, protože to, co ona prováděla, co ona dělala, to prostě bylo neskutečné. Jak za začátku máte krásný vztah, všechno, pak se to všechno zbortilo, jenom díky dvou věcem, na kterých vlastně já jsem přišel, a to je neodpustitelný prostě. No. Než začneme rozbalovat ty dvě věci, tak přece jenom mě zajímá jedna věc. Chybí vám vaše malá? Víte, přesně jak jste říkali, že nebudeme rozbalovat ty dvě věci, ta jedna se právě té jedné týká, tak bych řekl, že do určité doby mě ta malá hrozně chyběla. To byl můj andílek, to prostě já jsem vždycky chtěl holčičku a byl to můj andílek, a když se narodila, tak prostě já jsem byl úplně pyšnej otec, ale bohužel pak se stalo, co se stalo, zjistil jsem, co jsem zjistil. Tak povídejte. A no, už to tady vlastně i ve studiu zaznělo, že vlastně moje bývalá manželka hrozně ráda chodí do té hospody a hrozně ráda má ty chlapy a podobně. A bohužel jsem přišel na to, že, jak už tady bylo i zmíněno, že jsem takovej ten paroháč. Dá se říct, že opravdu ty chlapy má ráda. A nebylo to bohužel jednou. Strašně moc kamarádů mě na tohle to upozorňovalo. Samozřejmě z začátku máte takový ty v vozovkách růžový brýle, takže to prostě jako přejdete, necháte to být a nevidíte, neslyšíte. Ale pak bohužel se stalo to, že jsem jednou, dvakrát, ať se to nemá, tak jsem ji sledoval, či jsem sem tady na tohle to, že prostě opravdu ta nevěra tam je, což byl jeden ten důvod. A tak mi to nějak v hloubi nedalo a nevím proč, prostě měl jsem takový ten špatný pocit, divný pocit vůči malé. A tak jsme si nechali udělat testy otcovství. Prosím, že o tom ani nevím. No tak jako, proč bys o tom měla vědět, že jo? Tak snad jsme se nějak nejdu domluvit, ale... To bylo pro moji potřebu, ne pro tvoji. Ty jsi mi furt tvrdila, když to teda lichy předběhnu, že podle těch testů otcovství prostě Janička není moje. Jo? Takže já teďka nevím, jo? Teď můžeš jít do té svý hospody a vybrat si prostě chlapa, s kterým to tam můžeš mít, jo? Ale teď se rozčiluji. Teď co mi na tohle to řekne, že Anička není moje? Že testy DNA a testy otcovství opravdu prokázaly, že Anička není moje. Takže ty jsi měl vlastně teoreticky, já nevím, 6 nebo 7 let tahala za nos? Tohle ti přijde férový? No tak nepřijde, tak co jsem měla dělat? Tak jako co jsi měla dělat? Ty mi 6 nebo 7 let tvrdíš, že ta holčička je moje, jo? Já jí miluju, zbožňuju, já bych pro vás dvě udělal cokoliv, jo? Já jsem nechtěla přitrát to pouto, co jste mezi sebou měli, že jo, hlavně. Ale jo, pouto, ale ty jsi myslela jako, že to se nikdy neprozradí? Jako, že to nikdy nevyjde na světlo? Čekala jsem, že třeba pozdějiš, no. Ale zase, čím pozdějiš by to vyšlo ven, tím by to zase pro mě bylo hůř. Kdyby ty jsi mi to řekla na začátku, jo?
prostě to dítě není tvoje, tak to beru, ale čím díl s tím dítětem seš, tím máš silnější pouto. Takže ty si myslíš, jako, že kdyby v 15 nebo v 18 se to dozvědělo, že to je lepší, než kdyby to bylo, když by byl třeba rok? No tak hlavně by to i z jedné strany pochopila i ta malá. Já no, myslím, že by no, to asi víte, nepochopila. Jak to dítě je? Jako. Vy sama to musíte no, asi vědět. No, ono je možný, že ta malá je Romana. No, to jsem si myslel, no. No, by tak vidíš, se mnou rodinu nechceš a tady jí s Janou máš. Já jsem o tomhle nevěděl. A co jste si myslel teda, jakože to tenkrát jste byl teda s Janou a myslel jste si, že teda otěhotněla s Josefem? Ty jsi to věděl, že jsou jako manželé a i tak si za ní chodil, jo? No, já vás, Ryško, musím dostat ještě trošku do obrazu, protože nevím, co mi na to řekne Jana, co mi na to řekne Roman. Jste říkala přátelé s přidanou hodnotou, jestli se nepletu, tak vy se dost často scházíte spolu, ano, dost u přátel a tam jste třeba až do rána. Vy spolu spíte? S Romanem? Ano. Ano, spíme spolu. Pak se nedivím, že? Oh, jo. Kdy jste to chtěla Elišce třeba říct? Nějakou vhodnou chvilku. A kdy ta vhodná chvilka přijde, protože jestli se nepletu, tak to vaše pouto s Janou se nikdy úplně nespřetrhalo, protože vy chodíte do hospody, do které teda paradoxně chodíte sice s Lukášem, to je fajn, ale ona tam jakože pracuje, byť skoro nepracuje a vy jste vždycky na mola, odcházíte spolu a když neodchází s váma, tak odchází s někým jiným. To vám to jako nevadí? A vám nevadí, že existuje malá holčička, ke které třeba tak nějak patříte? Tohle mě nenapadlo. Takže to bude moje. Aha. A to by vás mělo napadnout přece, když víte, jaká je Anna. Já už jsem mu to hlavně naznačovala, když jsem Janičku čekala. A proč to neřekla mě? A proč jste si nešla udělat vůbec testy vy, teda, kdo je otec? Jako? Proč si čekala? Tak ty to chceš říct Romanovi, ale mě, s kým žiješ, jako manžela, tak mě to jako neřekneš? Jak myslím, že bys jako první... Když jsi mi přišel v podstatě jako... na ty zprávy, tak jsem měl výborný vztah mezi sebou. No, ano. A to má být jako omluvenka to... teďka? Ano. Víte, já jako Jano, já se do vás nechci úplně navážet, protože jste žena, ale nezlobte se na mě, jako když vezmu jednoduchou vylučovací metodu, tak kdybyste šli teďka na testy a ukázalo se, že Roman není otcem vaší dcery, tak vlastně vy asi budete horko těžko přemýšlet, kdo je vlastně otcem vaší dcery, protože někteří byli jenom na návštěvě v té hospodě a vy vlastně ani pořádně nevíte, kdo to byl. No, bylo jich hodně, že? A vy byste ho chtěla zpátky? No, tak jako mě by to problém nedělalo, kdyby se třeba většině vymlouvalo na něco. Jako já bych ho zpátky vzala, no. Aspoň by má poznala pravýho tátu. A ty si umíš, Romane, představit, že máš 7letou holku? Neumím. Jako... Já jsem říkal, že mě nebudete mít rád, už to říkám asi po třetí nebo po čtvrtý. A vím, že se to prohlubuje, ale... Mám pro vás ještě jednu zprávu, která možná usnadní váš život do budoucna, ale čekal jsem, že mi ji řeknete třeba sám. Nicméně, Eliško, mě to mrzí. Mě taky. Mě asi mnohem víc než vás. No, to asi určitě. Já jsem si neplánoval rodinu s tím pánem. Já jsem si neplánoval, že si mě vezme, takže to určitě vedete. Už ani nevezme. Ani. Už o tom nechci slyšet, i kdyby teďka přišel a kleknou si požádal, tak o tom už nechci slyšet. Už jenom to, že mi prostě lže a evidentně teda asi pěkně dlouho. Víte, co je nejhorší, že vám nelže jenom on, ale lže tady i Jana a jediný, kdo tady říká pravdu, když vynechám vás, tak je Josef. Vy už jste si ale svůj život tak nějak naplánoval, jestli se nepletu. Tak, já už mám naplánovaný, mám před svatbou. A myslím si, že to je přesně ona, ta žena.
Doufejme, že bude lepší manželství, než to, co bylo teď. Budu doufat, že... Nebo věřím, pevně věřím v to, že ten vztah bude o 100%, o 200% úplně někde jinde, než tady byl s bývalou manželkou. Jenom mi řekněte, Josefe, tam se nedonesly ty informace dřív, jakože vlastně jí tam kolegové nemají rádi, protože ona si vlastně na tu práci víceméně vymlouvá. A... Víte co, ono by se to možná doneslo dřív, ale problém nastal v tom, že ona vlastně s kým chodila i po práci, tak byli v uvozovkách mý i kamarádi. Takže oni by to sami na sebe bohužel jakoby neřekli. Jo, a tohle byla opravdu obrovská náhoda, že jsme se kdysi, nebo že jsme se setkali ještě s kolegou z práce s bývalým a měl tady tyhle ty informace zase od dalších kolegů, prostě chlapi se mezi sebou hecují a chlubějí. Rozumím. A tímhle pádem to vlastně přišlo až ke mně, že? Takže ti kamarádi mi to nepověděli, protože sama manželka ví, nebo bývalá manželka ví, kde s kým, kde a všude, že? No, možná to ani neví, ale... To jsem vás teďka nechtěl urazit. Nicméně, já jsem říkal, Romane, že mám pro vás ještě jednu zprávu a ona se vlastně týká vás, ale není ani tak pro vás, jako pro Elišku. A to je jediná věc, která mě tíží celou dobu vlastně od chvíle, kdy vím, že jste tady dneska zasedla. Lukáš. Lukáš už s vaším přítelem 2,5 roku vůbec nebydlí. Dobrý. Jako vůbec. On se odstěhoval, má přítelkyni. A vy se celou dobu na Lukáše vymlouváte. Vy si ho používáte jako alibi, ale přitom v tom bytě, který jste měl pronajatý s Lukášem, se scházíte s Janou. Můžete si. Moc nerozumím, proč taháte Elišku celou dobu vlastně za nos. A jestliže říká celou dobu... A když dobu, ty k němu, tak se vymlouvá. Tam Lukáš má bordel a takové věci. Ne, prostě ne. No, ona je tam ve většině případů totiž Jana, protože malou opravdu vychovává Janina maminka. Nebo když oni se teďka spolu užijou, oni tam budou mít malý. Co já bych za dítě dala a tady vychovává babička. Nebudou, protože si myslím, při vší úctě k vám, Jano, že maminka vám malou de facto ani nepůjčí. Je to tak? Je to tak. Není vám to líto? Tak samozřejmě vím, tak vím důvod, proč mi malou jen tak nepůjčí samozřejmě. A vy se tomu divíte? Ne, proto se chci opravdu razantně změnit v tomhle tomu. A vy si tak myslíte? Nějak snad by mi v tom mohl pomoct ten Roman. A Roman, který tady teďka sedí opravdu jako hromádka neštěstí, protože se vám zbortil balíček z karet? Romane, to jednou prasknout prostě muselo, nezlobte se. Teď chápu ty důvody, proč jste sem přijít nechtěl. Josefe, vám hodně štěstí. Děkuju. Mějte se moc hezky. Zkazil jsem vám úplně všechny plány, ideály a tak dál, ale Eliško, je lepší najít někoho jiného, kdo to bude sdílet s váma. Zamáčkněte ty slzy v očích. Co máte? Bude těžko. A je tu další finále, je tu Eliška. Eliško, dobrý den. Dobrý den. Tak vy jste přišla na poslední chvíli, já už jsem se bál, že nepřijdete, ale přišla jste. Přišla jste... A teď nevím, jestli s dobrou náladou nebo se špatnou. Já jsem šťastná s dobrou. S dobrou? Ano. Já vím, že ten konec toho minulého roku, kdy jsme natáčeli Nebezpečné vztahy, tak vím, že když žena po něčem touží, když si říká, tak já si tak pomalu stárnu a už bych si chtěla ten svůj život utvořit podle obrazu svého, tak vlastně člověk pro to udělá cokoliv. A musím říct, že z vás už tenkrát strašně dýchalo to, jak Romana milujete, jak strašně ale toužíte po miminku. No, ale pro mě to tím studiem všechno prostě skončilo. Já jsem vám tam nepřiznala, ale už tenkrát byl takovej kamarád, který měl o mě zájem, ale já jsem bohužel toho Romana prostě strašně milovala, takže jsem mu jakoby nedávala žádnou šanci, ale když to skončilo, tak jsem se rozhodla, že bych to teda zkusila. Všechno jsem mu na rovinu řekla, že prostě toužím po miminku a tak. A on mi řekl, že teda to zkusíme a třeba si ho postupem času jako zamiluju. Takovej plán. Já teďka na vás koukám normálně s otevřenou pusou. To mi chcete říct, že vlastně ano, byla jste zamilovaná, měla jste Romana, ale existoval člověk, o kterém jste věděla, že vás miluje.
A vy jste ho vlastně nemilovala? Já jsem ho nemilovala, no, ale jako byl mi blízko, byl to jako kamarád, psali jsme si a tak, ale jako tím, že jsem fakt milovala Romana, tak jako nedávala jsem tomu žádnou nějakou velkou naději, šanci nebo něco takového. Prostě nechtěla jste si to pokazit s Romanem? No, nechtěla, ano. Rozumím. Ale tím, že jako prostě Roman se zachoval, jak se zachoval, tak to prostě pro mě skončilo všechno. Jste říkala, že tím studiem to pro vás skončilo, že jste to utla. Ano. To znamená, bylo to okamžitý? Ano, já jsem jakoby přestala úplně kontaktovat všechno a vůbec o nich nic nevím. Takže ani o té jeho bývalé přítelky? Vůbec nezajímá mě to, i kdyby mě třeba kontaktovali, tak asi jako nebudu chtít, vůbec mě to nezajímá. Pro mě to skončilo. Já vám asi můžu říct, aspoň je to taková třešnička na dortu, Josef, který tam přišel, vlastně bývalý manžel vlastně Jany, tak ten říká, že se bude ženit a ten se už oženil. Ten se už oženil, takže ten to no, tak já mám také novinku, já teda čekám taky miminko, takže konečně jsem se dočkala, i když... Takže vy jste to vzali hodně hopem teda? No, ano, vzali, no. Ale tak jako začínám si zvykat, že jako, nebo ne, to jsem blbě řekla, zvykat, začínám se jakoby fakt, přijde mi, že je mi blíž a blíž ten člověk, jakoby ten Tomáš, on se jmenuje Tomáš. Tomáš, takže Tomáš už ano. Není jenom kamarád. Ne, jako. není, jsme partneři. A vy se zamilováváte. Ano, zamilovávám. Takže on měl pravdu, že říkal, dáme tomu čas a prostě... Ano, jo. Já vím, že teďka řeknu takovou kacířskou věc, ale je to tak, že vlastně dohoda dvou lidí a láska Tomáše vůči vám udělat vás šťastnou, protože budete mít konečně to miminko. Ale tak to není tím, jako já si myslím, že jakoby, nebo takhle, zjistila jsem, že vztah je nejkrásnější, když se jakoby dva lidi poznávají a tím, že on byl jakoby kamarád, takže na všechno jsme se museli zvykat žít spolu a všechno a tak to prostě začalo. Přemýšlí člověk o tom, že to měl udělat třeba dřív? Ano, určitě. Měla jsem to udělat dávno, ale prostě tam byla ta láska k tomu Romanovi pořád. No. Když se člověk hloupě zamiluje, tak prostě s tím nic moc neudělá. A neviděla jsem to, fakt jako jsem byla slepá. Je spousta dívek a žen, které jsou zaslepeny láskou. Musím teda říct na druhou stranu, stává se to už v dnešní době i mužům, že ženě nebo dívce obětují všechno, myslí si, že jsou jediní a pak se to najednou zvyklá, ona si najde jiného nebo on si najde jinou. O tom všem je život. Já si myslím, že ale před váma je teďka to nejkrásnější období. Já doufám. Určitě. Narodí se prcek, narodí se mimino a bude to hrozně fajn. Už víte, co to bude aspoň? Nevíme ještě, nevíte. My jsme na začátku, takže nevíme. Jasně. Takže držím takhle pěstě, aby to všechno dobře dopadlo. Zatím to je všechno v pořádku, tak uvidíme dál. Já jsem rád, že jste přišla, že jste přinesla samé hezké zprávy a někdy je fakt strašně důležitý zastavit se, ten život na jedné straně zakončit a otevřít si úplně novou cestu. Je to pravda. Tak se mějte moc hezky. Taky. Přátelé, to je všechno z dnešního, jak to dopadlo. Tak co říkáte, ty příběhy, které nám přinášejí život, jsou sice mnohdy zamotané a možná si je komplikujeme i my sami, ale potom je na nás, aby jsme udělali tu pomyslnou tečku a vyšli zase znovu. Vám přeju, ať je u vás všechno v pořádku a těším se zase na příště.